přihrával Kubovi na ten třetí. Podíváme se pak na záznam. Jo. No a na brouku za chvilinku končíme, tady to taky. To já nevím, měla by ho mít v ledničce. Už mi jestli ho nemá, no tak bude mít bez masa, to nevadí. Maminka nic neříká, tak když nemá maso, tak to nevadí. Jo? Dobře. Dej trošku ano. Jo, tak jo, zatím, papa, ahoj.